cíle i Petr Homola, Michal Vecko na 8. místě. Richard Sedlák, 9. 10. Daryl Derby z Německa. 11. pak je Wolfgang Schuster, 12. Angličan Kevin Lapton. 13. je Michael Trocher, 14. Max Gaube z Německa, 15. je Daniel Oborník, takhle dopadlo pomyslných prvních 15 jezdců, kteří by bodovali například v tabulkách mistrovství světa. Takže je jasný i výsledek jumpový, tedy soutěžně chovovou závodu. Koukej, už jde kumovat, Ádo, to je jenom pro tebe. V druhém závodě byl Patrik Ostárek povícený Jak Jirka slíbil, tak se